Takže, ahoj lidi, já vás po nějaký této době zase vítám u dalšího videjka. No a v dnešním videjku zahájím celou takovou sérii tady všech videí z GTA Online. Já jsem teda chvilku tady něco nahrál, mám už 14. level a mám teda nějaký ty věci z té premium verze. No a v dnešním videjku právě dojedeme sem do toho mýho biznisu a prodáme nějaký věci plus ukradneme nějaký další supply. Takže jo, já vám to teď zrychlím a za chvilku se zase ozvu. Takže jo, jsem tu a jdu se teda podívat, co už tam máme vyrobeno. Jestli teda tam něco vyrobeného je. Jak koukám, tak tady naši kamarádi už sedí. No máme 65 tisíc vyděláno. Takže já si tady vlezu k počítači a dáme sell a dáme tadyhle to, kde je za víc. Ať máme mnohem víc peněz. Nějaký peněz jsem vydělal ze závodu, biznis jsem taky párkrát prodal, pak jsem tady strávil nějaký ten čas a takže nějaký peníze mám. Každopádně můj cíl je teď získat kosatku, aby jsme mohli dělat hejsty. Takže já vám to zrychlím, protože to bude trvat dlouho to jen s těma autama pomalejma. A jo. Takže první zásilka doručená, zbývají 9. Druhá. Třetí. Čtvrtá. A pátá zásilka. Teď teda jedeme pro ten druhou dodávku, který máme dalších 5 zásilek. Tak a bereme druhou dodávku a dalších 5 jedeme rozvést. 6, 7, 8. No, God, please, no! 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 No, jelikož jeden týpeček se rozhodl, že mi to tady trošku rozbije, tak bohužel. No, takže jo, tak jsme prodali aspoň 8 těch balíčků. A jo, teď bych teda ještě rád udělal, že ty nějaký supply ukradneme, aby se mi vyráběly další. Takže já vám dám zase střih, než dojedu k mému biznisu a pak se zase uvidíme. Takže teda už se blížím tady k mému biznesu. Teda bohužel jsme neprodali úplně všechno. To teď mi to docela mrzí. Protože jo, chyběly nám dvě a bylo by to něco málo navíc. Takže, protože máme, nemáme žádný produkt, nemáme žádný supply, tak se tady vlezím do našeho počítače a dáme si supply. Já bych koupil jedny supply, bych koupil. A joha, máme to doplní úplně všechno. Nebo ne, nebo počkat. Nebo můžu toho koupit ještě jednou. To dělám poprvý. Takže to znamená, když teď půjdu ven. Jo, takže jsem asi ty supply měl krást.
A to vůbec nevadí, aspoň budeme moc dělat jiné věci, ještě teda tam zkusím vlézt jednou. Pořád tady sedí, když to budu chtít koupit. Tak, přihlaš se. Jo, každopádně, tady máme nějaký upgrade, já mám teda stav upgrade, jinak já to kašlu. Mám teď necelý milion. Jo, tady už jsou supply, jak koukám asi, tady to. Můžu to vést? Tak. Každopádně, já se chci podívat, kolik stojí ta kosatka. Stojí jo, stojí 2 200 000, protože nám chybí milion. 1 200 000 nám ještě chybí. Jo. Každopádně, já bych koupil rád nějaký auto. A aspoň drobě to potunil. Já nemám moc vysoký level. A ani nemám moc peněz. Takže bych si koupil nějaký levnější auto tady. Já tam od nejdražšího po nejlevnější. Koupím nějaký auto, který se mi bude líbit. Nebo jsem to mohl takhle. Tak, fu to už mám. Takže, co by se mi tady líbilo, tak limuzína. Úplně bych nebral ty auta, to jsou, co můžem najít na tom, na normálně na slenci toho, to bych ho pak radši ukrad než kupoval a pak ho potunil. Tak a na těch 100 000 se klidně dostat můžu a možná bychom mohli koupit Kurumu. Asi jo, asi to vidím na tu Kurumu, je to hezký auto. Asi koupím Kurumu. Jo. Takže jo, kupuju Kurumu. Koupím ji třeba v té modré. A já se tam ozvu, až budu v té mé garáži. No a tady už ji máme. Jinak každopádně tady taky ještě mám tenhle to auto. Se kterým bych jsem taky někdy rád vyjel, já jsem tam na ní dal teda křídlo. A vevnitř roll cage. Je to vlastně auto teď z podzemní garáží, jsem si ho vyjezdil. Takže každopádně to vám taky chci říct, pokud máte možnost si koupit tu permit za 50 000 v podzemních garážích, tak určitě to hrajte, protože máte prostě někdy úplně free auta vlastně skoro za nic. A to auto bylo za nic, jenom 3 dny za sebou v top 3 ve street racech, takže absolutně za nic. Já to nebudu dál obkecávat. A tady vlezeme na naší Kurumy. A budem si aspoň trošku potunit. Bude to takový můj první tuning na video. Že já ani zatím moc velký level nemám. Mám level 14. Skoro 15 už, no ale... Mám level 14. Já teda mám v plánu hodně hrát race závody i s kámošema, to tady bude taky i vycházet na YouTube. Takže potom videa budou hodně ze závodu taky. Tak, tady vědem, aspoň drobet. Tam něco toho upravíme. Tak, armor, hodíme tam těch 20% na schovaní brzdy, asi nemůžu. Ne, bumpers. No, to dáme. A motor taky potuníme víc. Exhaust. No, škoda, no, tak to dáme. Tady jsi ty oválový. Explosiv nechci. Rubeň taky nechci. Liverly. A to můžu dát nějaké potisky, jo. Tak se ukáž na nějaký... Nějaká barva, takhle. Také tu závodní úplně na to nechci. A to je to taky jasné. Já myslím, že bude tu ty bílý, takhle tady. Ty pruhy, jo, to se tam dám. Pro video. Takže respray, dáme tam nějakou... Nějakou Midnight Blue, to je modrá. Aha. Zelená, žlutá. Olive Green. Chyba se to takového toho vojenského stylu, protože Kuruma je takový vojenský auto, nebo aspoň ta obrněná Kuruma.
Ten to teda moc ne. Asi tam dáme tu Olive Green, ta se mi docela i líbila. Taky tam dám. Je docela i levná. A secondary color je nějaký Surf Blue. To nám nemění absolutně skoro nic, takže to nechám bejt. Tak, rolky už tam určitě. Skits, jo. Spoiler může být i oha. Tohle je ta barva. Takhle spoiler bych tam nechal, asi v té zelené, takhle to je hezčí. Snížení nemůžeme, tohle taky nemůžeme. Ještě můžeme dát nějaký sportovní kola třeba. Třeba tyhle, 59. A dal bych tam Type Design, ten se mi hodně líbí na autech. A to je všechno, ještě tady můžu trošku zatmavit skla. Jo a když už tam v tom jsem, tak tam dáme podsvícení, dáme to nejdražší. A hodíme tam nějaký... Tak tady to zelenou. To mohli drobet v té barvě. Tak. To je teda můj tuning. Já s tím zajedu na letiště. Takže jo. Doufám, že se vám videjko aspoň trošku líbilo. Fakt dlouho mi ho trvalo natočit a ještě díl upravit. A jo. Byl bych rád, kdybyste mi dali odběr, like, napsali třeba nějaký pěkný komentář. A sdělili to mezi svými kamarády. Takže děkuju, že jste se koukali. A uvidíme se u příštího videjka. Čau.